Horňácko Jaroslav Šraděja. Porota seniorů, předseda Jaroslav Švach Podluží. Josef Bazala Uherskohradišťsko. Ivan Marčík Uherskobrodsko. Ladislav Jožíček Jagoš Horňácko. Vzdáleně Jan Gajda Strážnicko. A dopoledne byl, a nevím, jestli už neodjel, tak by byl taky vzdáleně, ale moc taky zdravíme, Jana Pavlíka Kijovsko. Drahá proto, klidně si můžete odebrat na svá místa a já se pokusím vám vysvětlit, v čem spočívá právě rozhodování těchto porotců. Porotci... Rudo, tebe jsem nepředstavil. Teď mě to kluci opravujou. Rudá Tuček, Podluží. Já jsem ho fakt přeskočil teda. Tak se omlouvám a o to víc slibuju, že si budu zase z Podluží dělat větší srandu. Rudo, promiň, to bylo. To je moje chyba teda. Jo. Pravidla. Předzpěv. Hodnotí se to, jak ten kluk zaspívá. Jak si to správně chytí, jak zvládne nářečí, jaký bude celkový výraz, jaká bude intonační čistota. Co se týká tance, náročnost, množství, provedení cifer, ty cifry musí odpovídat tomu danému regionu, za který ten daný verbíř tančí. Uvidíme, jaká je gradace, jaké je celkové pojetí toho tance. Je to opravdu v tanci hodně co hodnotit. Také kroj musí být hodnocen. Musí to mít povahu svátečního kroje. Brněnsko potom tančí kluci v tom současném svátečním kroji brněnském. Nesmí být měkké boty, nesmí to být kostým a nesmí být používána gumička k upevnění klobouku. To bylo ve zkratce všechno. Jak to vypadá v reálu, se můžete přesvědčit právě teď, protože začíná předkolo. Příjemný zážitek, dámy a pánové! Zahrála a stejně tak první taneční blok bude doprovázet cymbalová muzika Olina s primášem Viktorem Procházkou. Soutěžící číslo jedna Karel Vlašic z Hlohovce. Ročník 1999. Pokud se podíváte, ona ta televize tady trochu stmavuje, tak Karel ale je trochu více bílý, než jsme zvyklí. On většinou, jak pracuje ve vinici, tak bývá opálený. Je to tím, že se učil chudák na státnice. Přátelé, kdybyste chtěli zhubnout, nechte si státnice na poslední chvíli, nebudete
dva měsíce jest a budete vypadat jako Karel Blašic. To zvláštní druh diety, stresová. A jinak napsal krásnou diplomovou práci o využití lidových písní z podluží ve výuce dětí. A jestli si vzpomínáte, jak má vypadat správná diplomová práce. Na začátku máte nějakou hypotézu. To bylo, dají se využít lidové písně ve výuce. Potom napsal 120 stran a víte, k čemu došel? Že dají! Karel Blašic! Písala mě, moja milá, s růžou merkalí. Přeju srdce, obolívá, že mám za ňu prýst. Darmo! Dámy a pánové, Karel Blašic. Viděli jste, že Karel... Tak počkejte, teď jste se vyřvali, ještě bude jako dalších 17 kousků, jo? Tak já nevím, co budete dělat dál, jo? A ještě si povšimněte, že si šli podat ruky, jako tady s Viktorem, a Viktor působí jako taková nápověda, jo, na to, že v dopoledním kole směl verbovat a předvedl si nám čtvrtkánkánový krok, jo, tak si povšimněte, když jde dole, tak on jde s tím verbířem dole, když se vrtí s ním. A nebo máš hlísty, kamaráde, takové pohyby nejsou náhoda. Verbíř číslo 2, Martin Pelikán z Bukován. Vítěz regionálního kola Kyjovsko. Písnička Voják, sujá, voják. Bukovanský kokrhel. Je tam napsané Pelo.
chci mít tělo jako Pelo a Pelo je Bůh. Takže zdravíme pro televizi Noe. Chtěl bych vám říct jenom to, že pokud jste z Bukován, tak v pravé poledne musíte se otočit zády směrem tam, kde jsou Bukovany a vypít pohárek vína. Je to rozdíl oproti Arabům, kteří se musí modlit směrem k Mece každé poledne. Bukovjáci se točí zádama, aby je potom manželky neviděli. Ať jí Bukovany! Číslo 3 má vylosováno Vít Vymazal z Rakvic. Vítěz regionálního kola Hanáckého Slovácka. Píseň Když mě na tu vojnu verbovali. Jeho koníčkem je vaření, rád se válí v posteli, dívá se na Masterchefa. Připomíná mě to jednu krásnou anekdotu z těch vařících programů, když ta redaktorka říká tak, a dneska si uvaříme úplně obyčejný recept z toho, co všichni máme doma. Šla, otevřela ledničku a vytáhla delfína. Zahrát, mozeli mě
za Moravu zahnat. Nemohli ně moju notu zahrát, moseli ně za Moravu zahnat. Hanácké Slovácko a Vít Vymazal. Z Josefova přijel René Zhříval. Ročník 2002. Píseň Pohleď milá na ten stromek zelený. Smutné výročí, dvouleté, tornádo, ale přece jenom ne všichni byli přímo v tom epicentru. Představte si, že je to přesně dva roky, při tom, kdy tornádo zuřilo, tak René Zhříval si nabrnkl děvčicu. Oni byli spolu na cymbálce v Brně, ta děvčica apropo je z Kyjova. Tak představte si, tam lítají střechy a teď ta děvčica normálně se tak bála, že se tak tulila, na podluží, tam hořili jako hromničky, lidi se modlili a René viděl všecky svaté. Gratulujeme k dvouletému výročí. Jak je pěkný každý z něho ulomí. A i ty moja nejmilejší taká jsi. Zatá chlapci neokusá tvej krásy. A i ty moja taká si, saká chlapci, neokusá tvej krásy. Thank you.
pátý verbíř a v prvním bloku poslední je Vojtěch Půček ze Skoronic. A pozor, písnička Oper mě má milá. Neznáme, nevíme, bude to velká premiéra. Vojta patří k těm vzácným klukům, kteří nejenom že tančí, ale taky hraje a hledá ve starých zpěvnících. Tak toto je písnička, kterou vyhrabal v nějakém zpěvníku od starého Jury Petru. Tak se moc těším, že konečně uslyšíme zase něco nového a ne to, co slýcháváme neustále. A Vojta, já ho mám hrozně rád a chtěl jsem udělat malé antre a malou reklamu tomu, že Vojta je jeden z jezdců té velké skoroňské jízdy králů a protože má zafačované kolena, zatejpované, protože má vyskakovací, tak se máme na co těšit. Možná na nějaké nové cifry. Takzvaná kolenová uvolněná. Tak já jsem si dovolil jenom přepsat jednu z těch vyvolávek z jízdy králů na Vojtu Půčka. Vojta Půček nám nemusí dárek dát, stačí dobře zaverbovat. Ať mu nohy slouží do 100 roků u vysokých skoků. Zachovejte našeho krále a my jedem dále. Operně má milá moju košelku, operně má milá moju košelku, aby byla čistá košelenka trnka na exercíku, aby byla košelenka temnáka na exerciu. No hraj, Viktore! Bože, ale já ju neznám, já se ju učit mám. Pomož mě, Bože, a pryč to, Viktore! Vojtěch Půček. Nakolik je Verbuň spojený s vojnou a s verbováním, tak mám jeden aktuální zážitek. Začnu možná trochu netradičně, ale uvidíte, někam vás dovezu. Já jsem se vrátil z Mnichova a když jsem viděl Vojtu, jak přicházel s kolenama, tak on ty tejpy měl růžový a zelený a oranžový. Taková duha. A včera jsem v Mnichově viděl před radnicí, kde stál ten nechválně proslulý Josef Goebbels a vyzýval k pogromu, kde začala potom ta hrůza, tak tam byla naopak teď demonstrace za práva menšin, za práva Kurdů a LGBT. A já mám jedno velké přání, aby jsme měli méně Goebbelsů a méně těch diktátorů a méně toho násilí a aby ten Verbuň nám zůstal jenom pro radost, tak jak to tady máme. To si moc přeju.
Jsou hodnoty, za které stojí bojovat a jsou hodnoty, které je dobré chránit. A my máme 20. výročí, kdy si připomínáme přijmutí úmluvy o zachování nemateriálního kulturního dědictví. Od roku 2009 se k této úmluvě připojila také Česká republika. A já teď jsem na pódium zvu Jendu Blahuška, protože Jenda byl tím, který vlastně tehdy podával tu přihlášku a bylo s ním spojena velká spousta práce. Jendo, dobré ahoj. Odpoledne. A vy jste byli ti průkopníci v tom podávání. Já jenom řeknu, že od té doby už máme 8 zápisů. Kromě Verbuňku je to také Jízda králů, Masopusty na Hlinecku, Sokolnictví, Loutkářství, Modrotisk. Proto taky dneska máme, podívejte, budeme připomínat a děkujeme moc za doplňky, které máme tady jak od Strážičanů a Rymy, tak vlastně pozdravujeme do Olešnice. Tak také přibyla na ten seznam ruční výzdoba ozdob sfoukaných perlí a vorařství. Ale Jendo, jak je to tehdy bylo? Já mám napsáno ve scénáři, co mu předcházelo tomu zápisu, jak samotný zápis vznikal, co přinesl zápis pro Verbuňka a jeho nositele. Prostě řekni si, co chceš. Jo, děkuju. Byla to fakt taková zajímavá z hlediska tady těch zápisů do UNESCO, taková pionýrská doba, protože vlastně v době, když jsme nominaci Verbuňku začali připravovat, tak vlastně ještě úmluva o zachování nemateriálního kulturního dědictví nebyla v UNESCO přijata. Ale probíhalo spousta nějakých mezinárodních jednání a už od roku 2001 se zapisovala takzvaná mistrovská díla ústního a nemateriálního dědictví lidstva. A v roce vlastně 2004 ve třetím kole jsme na jakýsi popud Ministerstva kultury, které pověřilo Národní ústav lidové kultury, předkládali Verbuňk. Ta nominace byla úspěšná a v roce 2005 se Verbuňk stal mistrovským dílem, ale vlastně od roku 2003, kdy byla schválená úmluva, už potom vznikl nový seznam, takže následně byl Verbuňk na ten nový reprezentativní seznam nemateriálního kulturního dědictví lidstva přepsán z toho seznamu mistrovských děl. A prosím tě, to je hezké, mně to zní hrozně komplikovaně a spíš jako taková ta úředničina, a pak tam někdo seděl, ale ono to mělo pak nějaký reálný dopad, protože my teď musíme plnit nějaké prvky a musíme činit něco, aby jsme právě ten Verbuňk zachovali. A to je celá soustava činností, které musí být vykonávány. Aspoň prosím tě, některé z nich, abys představil tady divákům během toho, co se radí porota. Já myslím, že Verbuňk by žil jako tanec, jako slovácký tanec, jak říkal s oblibou pan doktor Pavlištík, nejkrásnější chlapský tanec na světě, by sám o sobě žil i bez zápisu do toho seznamu UNESCO. Ale samozřejmě ten zápis znamenal, že je na to nahlíženo trošku jinak, sleduje se, jak ten Verbuňk žije, jak se vyvíjí, jestli třeba nezaniká, což víme, že ne. A probíhá také jeho pečlivá dokumentace, každých 7 let se pro UNESCO zpracovává zpráva. Myslím si, že i tato soutěž je takovým jakýmsi důkazem a podpůrným nástrojem, aby se o tom tanci dozvěděla široká veřejnost, aby viděla, jak se tančí a konec konců všichni můžete ohodnotit nejlepší tanečníky tady ze Slovácka. To znamená, že všichni, co jste tady, tak vlastně nám pomáháte udržovat Verbuňk, protože ho máte rádi a proč o něm mluvíte. A my jsme za to rádi. Jeníku, já ti moc děkuju. Je něco, co bys ještě dodat? Teď tomu Verbuňku chci vám popřát krásné odpoledne. Užijte si dnešní soutěž. My tobě taky a pokračujte dobře i v tom vašem skanzenu, v těch bohulibých činnostech, co děláte. Dámy a pánové, Jenda Blahušek. A jak už jsem nakousl a teď za chviličku už uvidíte i za mnou jet ukázku stejně tak na vašich televizních obrazovkách, tak tím dalším zapsaným prvkem v tom reprezentativním seznamu je Modrotisk. Jehož výrobě se v České republice věnují pouze 2 dílny, Strážnická a Rima a potom v Olešnici. A právě Modrotisková dílna a Rimo Strážnice věnovala oděvní doplňky, které jste viděli jak před kole, tak tento krásný šátek a vlastně tady ten návlek, nebo chcete-li také spodu do šatů, tady na finále. A my vám za to moc děkujeme a doufám, že nás budete podporovat a opravdu Modrotisk si koupíte. Mě to samotného fascinovalo, kdy v této tradiční
technice přichází noví mladí designéři a vytváří tam nové úžasné kreace a mám za to, že bychom se nemuseli stydět nosit takové věci i v běžném životě. Proto taky tady provokujeme, aby jsme na sobě nenosili jenom japonské a argentinské věci, co si koupíme v obchoďáku, ale dali si taky trochu odvahy. A protože se nám Prota trochu zpozdila, tak já představím teď cimbalovou muziku Burčáci. A mladí Burčáci. A primáše Zdeňka Staška. A Františka Ilíka. A vychází nám to téměř přesně, protože jinak bych řekl, že by tady Kuba Tomala musel, vzhledem k tomu, že se tady, já nevím, šeří a věrou mraky, tak a ty zpívával vždycky nějaký verbuňk. Hromy biju. Že zpívával Hromy biju. Tak kamaráde, jestli teď tady začne pršet, ne že Hromy biju, ale my budeme být tebe. To si pamatuj. Jinak samozřejmě pan profesor, vidíte, konec školního roku, ten strhaný obličej. Je to náročné a bohužel zase přijdou dva měsíce, kdy ho děti nepustí do práce. Ano, je to tak. Jakub Tomala, Porota je zpátky, kluci, dali jste si na čas. Ale jsme rádi, že jste tady. Tak, jedeme. Další soutěžící. Jiří Adamec ze Slavkova u Brna. A je to Strážničan. Mě to teda šokovalo. Písnička Zamorovu třešně sů. Jirka je právník, my jsme se včera potkali a on říká, vlastně až dneska ráno, já mu říkám, většinou se potkáváme v pátek, kde jsi byl, on říká klasicky, měl jsem službu jako správný rozvodový právník, věnující se rodinnému právu, mě nadiktoval některé z bodů, které musí splnit ten z partnerů, který si zrovna vylosuje to, že může být večer venku. Hlavně říká, prosím tě, ať si to ten partner užije, když ten druhý doma musí řešit všechno. Plynky, jídlo, úklid, všechno. Ale jediné musí dodržet, ať se vrátí kdykoliv. Musí zaručit, že pokud vstoupí do ložnice, ať muž nebo žena, tak nebude chrápat. Pokud chrápe, ať si leze do obýváku, jinak je to fakt na rozvod. To si pište. Jirka Adamec! Thank you.
Adamec. A za mě teda jeden z jeho nejlepších výkonů, už byl taky uvolněný, jako jde vidět, že mu to mateřství svědčí. Teď jsou zvědavý, jaká přijde reakce, když řeknu, že přichází vítěz regionálního kola Uhersko-Hradišťko, Petr Polák. Petr Polák, ročník 2000, písnička Já do vojny nechci jít. Minulý týden s berlama, teď má vyvrtlý kotník, má zakázáno od Kunovianu dělat něco jiného jako před vystoupení, stejně tak od Ondrášu, a stejně on verbuje, tak se tady schovává. Dokonce mají tvrdé boty, protože jste ho háňali posledně, že má měkké, tak má tvrdé. A jinak vždycky si pro vás nachystá něco hezkého. Pamatujeme si ho už od dětských verbířů. Pravidelně mu spadla beranica, nebo mu prdly gatě, loni měl rozgábenou celou košulu, tak čím pak nás asi překvapí letos? Peťo Hobluj víc, vytřišovaj z Kunovic. Zdeno, už jsem ti někdy říkal, proč mám rád verbířskou soutěž. Že oni tleskají tým verbířem a já si myslím, že tleskají mě, tak si to, to sugerovávám, víš? Jako. Že bychom si založili takovou cestovní kancelář a vždycky jako, že bychom nějakého vesmírného turistu sem dali, by si taky užil, víš, jako, jo?
Zde na manažera bude dělat. No tebe radši ne, teda kamaráde. Ale teď, přátelé, pozor. Jsou muži, kteří nestárnou. Vám chtěl představit Jaromíra Jágra, horňáckého folkloru. Boží Vojsmaženka, ročník 1980. Být stále mlád, to bych si přál, být stále mlád. Boživo je vynikající ročník 1980. Také jiní významní muži, kteří třeba právě teď mluví z tohoto pódia, se narodili v tento ročník. Je nás málo, ale držíme se. Přátelé, Bořek nejenom, že je držák, je velký hospodář, on gazduje, on chová husy, on chodí do Lipovjanu, on chodí do mužského sboru, on hraje amatérské divadlo, on chodí do kostelního sboru, už mu chybí jenom anonymní alkoholici a svaz žen. Bořku, pojď se ukázat blíž, prosím tě. Pojď. My jsme s Bořkem, a klidně si můžeš sundat klobouk, do 6 let našeho věku vypadali úplně stejně. My jsme byli jako bratři. Ale pokud si napočítáte 1980 plus 6, víte, že bouchl Černobyl. Na Trenčanskou Teplou se změnila okluzní fronta směrem na Horňácko a zasáhlo to Lůku. My Kyjovjáci jsme zůstali na šestí v pořádku. Naša malá dědina zatuchla, ale naša zůstala v pořádku. Bořku, teď můžeš zazářit i tady, nejenom jako v roku 86 s Černobylem. Ještě si jo. Thank you.
Když jsem viděl Smažu, v jaké je formě, chci stejného obvodního lékaře, jako má on! Na Horňácku zůstaneme, proč je přichází Jan Hrváček, ročník 1993. Písnička Pred naším je Pěkný stromek zelený, vítěz regionálního kola Horňácko. Jeho krásná žena pracuje v lékárně. Proč to říkám? Celých 9 let čekala na to, než se Jenda vyslovil. Už z toho byla na prášky. Jenda jako správný technik to překombinoval. Vybral si jednu horu v Tatrách. Byl to pro ní tak otřesný zážitek, že už si nepamatuje, která to byla. Řekl, takový kopeček to byl. A když jsme tam vylezli, moja byla celá upocená, naštvaná a bylo tam asi 500 turistů s nama. Tak jsem měl první půlku cesty důle stres, jestli nestratím ten prstínek, a druhou půlku už jsem musel poponášat. Vzhledem k tomu, že ve své práci vyvíjí elektronické mikroskopy, myslím si, že tuto historku zveličil. Jan Hrváček! Pred naším je pěkný stromek zelený. Kdo k nám jde, každý z něho odlomí. A já ty moje nejmilejší tak nosí. Za to chlapci neužiju tvého krásí. A jo ty moje nejmilejší tak nosí. Za to chlapci neužiju tvého krásí. Jan Hrváček dotančil, jsme v polovině přesně soutěžících. Porota se opět odebere, aby se poradila. A my tu máme další vstup, další přestávku. Tentokrát se budeme věnovat dalšímu mužskému tanečnímu projevu ve slováckém subregionu Podluží. A máte se na co těšit, protože přijde autentický tanec v podání vesnické chasy z Josefova. A budou to hošie. A to dokonce tak, že budou tu jednu část hrát s cymbálkou a tančit, zpívat. A potom sem taky přijde dechovka, co jsme tady neměli. A já se moc těším, protože hošie mám rád, hošie jsou živelné, hošie jsou velkolepá podívaná. Trochu z teorie, pokud bychom se měli podívat, abychom nezůstali nepoučeni.
tak z nejstarších záznamů vyplývá, a to už z poloviny 19. století, že hošie se vyvinuli jako samostatný tanec z původně párových tanců do skoku s vrtěním. Vlivem změny tanečního a hudebního repertoáru došlo ovšem k osamostatnění vrtěné jako párového tance a hoší jako tance mužského. Jeho tanec je dáván do souvislosti s bojem šohajů o kosířek nebo kosírek. Kdo tento kosírek vybojoval nebo kosířek, ten měl přednostní právo hošie skákat v kruhu ostatních šohají, kteří mu tleskali a volali hoš, čí je ten kosárek, ten kosířek. Zdravím Vojtu Ducháčka už s Dechovkou. My jsme s Vojtou chodili v 90. letech spolu na němčinu. Já proto, abych získal státnice, Vojta proto, aby měli lepší potom honoráře v Německu s Dechovkou. Immer sprichst du gut Deutsch, ja? Verstehst du, was ich meine? A počkej, já to musím dočíst, nemůžem dělat jenom nepořádek. A v dnešní době se tančí hošie při muzikách, tak jak dříve v tom tanečním pořádku se začínalo tu hodovou zábavu, tak dneska většinou se hošiemi končí. A jsou natolik populární, že kromě toho, že my máme verbířskou soutěž, tak taky probíhá soutěž o Stárka Podluží, kde ti kluci nejenom, že verbují, ale právě jednou z těch disciplín, kromě vrtěné, jsou hošie. Tak, hošie z Josefova. René, už prosím tě, vypust svou velkou družinu sem a pojďte na to. A začínáme s cymbálkou. Tak. Černé čižmy od
čižmára, podkověnky od kovára. Muziko! Na to jsme tu dva, kamaráda já. Muziko! Dámy a pánové, to jsou ponužácky hostie v podání Chasi z Josefova. Děkujeme i dechové hudbě v čele s Vojtou Ducháčkem. Dlouholetý to pracovník Národní ústředu kultury. Vždycky se říkalo, když něco potřeba, Ducháček to zařídí. Protože teď potřebujeme rychle našňurovat zase cymbálku, tak já vám jenom dopovím malou drobnost. Pokud jste si všimli, tak jako ozdoba znak stárků na podluží je takzvaný předek. Je to svazek barevných pentlíček upevněných na krátkém dřevném kolíku. Ten buď to je vsunut do klobouku, po případě je vlastně v botě. Pokud jsou hošie, tak v některých vesnicích vidíte, že tento předek jako to právo je předáváno a kdo to právo, ten předek zrovna má, tak může zpívat. A předávají si to ti jednotliví zpěváci tanečníci mezi sebou. Platí ovšem, že právo zpívat první hoši mají domácí, až potom jdou přespolní. Neskoušejte to, naopak, bývá to nebezpečné. Já nevím, jak to klukům bude dlouho trvat ještě tady, ale já bych to využil, že máme možná minutku, než to přešňurujeme. Kluci, podlužáci, Jarek, nebo Rudo, já jsem tě zapomněl, prosím tě, pojď sem, ty takový násobný stárek. Já jsem nikdy nebyl na stárkový podluží, tak jestli prosím tě bys dořekl, popřípadě, jak ta soutěž celá vlastně probíhá a co když se staneš, mě zajímá tím stárkem podluží, jak to funguje. Jari, můžeme jít tady na ten prostorák? Můžem. Tak nás to vezme improvizovaně. Tak soutěž o stárka podluží má v sobě vlastně tři disciplíny. Verbum, který tady vídáte, podání podlužáků plus hošie, které jste viděli a plus párový tanec vrtěná. No a ten nejlepší, který se umístí ve všech třech kategoriích, tak je stárek podluží. To je v podstatě všechno, tato soutěž má dlouholetou tradici, delší než je ta tradice tady strážnického verbuňku a my si to vážíme a pokračujeme v tom. Letos jsme měli v soutěži 10 tanečníků, 9 šlo o stárka podluží, to znamená ve všech třech kategoriích, plus jeden, který soutěžil jenom ve verbuňku. V minulých letech jsme museli pořešit tu situaci, že o stárkovské právo samozřejmě se může ucházet pouze tanečník, který je ještě svobodný. A ve vztahu ke strážnické verbířské soutěži samozřejmě vidíte, že jsou tady ženatí chlapí, kteří už mají několikero dětí, takže my jsme tohle museli nějak pořešit i v našem statutu tvrdonských slavností. A povolili jste už teda. Povolili jsme, no. Takže ta tradice pokračuje dál, zaplať pánbůh. A prosím tě, ty jsi teda čtyřnásobný vítěz verbířské, říkám dobře, nebo troj? Ty jsi troj. A kolikrát jsi stárkem podluží? Ve Tvrdonicích jsem vyhrál v roku 85, 87 stárka
Podluží, no a mezi tím jsem si dal takovou pauzu, tak jsem si jenom zaverboval, takže jsem vyhrál jenom verbuň. Ruda Tuček! Soutěžící, který nám začíná druhou polovinu, je z Uherského Brodu. Vojtěch Vaškových, ročník 2000. Vítěz regionálního kola Uhersko-Brodsko, písnička Teče voda z Javora. Přátelé, až uvidíte, to je obrovský chlap. Já mám sice výšku, ale jsou takové kuřátko, mám takové ramínka visící a hrb. Ze mě jde, jak jsme říkali, ti starci mají víc předek, tak já mám víc hrbatý zadek teda, než předek. A teď se podívejte, jaký to je fakt obrovský chlap. A já říkám, prosím tě, jak vypadá tvůj táta? A možná neuvidí všichni televizní diváci, já jsem říkal, mohl by se postavit, je tu pan Vaškových. Podívejte se, jaký to jsou chlapiska, jo. To je prostě, jako to je radost pohledět na takového velkého chlapa. A přitom říkám, a jsem čekal, že ten táta dělá třeba v kamenolomu, nebo že já nevím, oře s koněma, a on je ředitel muzea Komenského z Uherského Brodu. Takže úplně jako klametělem, že je to vlastně vědec, věnující se humanitním vědám. A to mě jenom připomnělo vlastně Komenského. Odkud ten chudák vlastně je, bychom se chtěli tatínku zeptat. Tak je teda z Nivnice nebo z Komně. Vy jako Brozani řeknete, že je z Uherského Brodu. A od Holíča dál řeknou, že Komenský byl Slovák jako repa. No tak už víte, proč radši zdrhl. Jan Amos Komenský a Vojtěch Vaškových. Tak to se tančí v rodině Vaškových. Prosím, ještě než půjdeme dál, tak tu mám jedno důležité sdělení. Pokud nás slyší pan František Raštica ze Zlechova, prosím, přijďte sem z pohledu vašeho diváckého k pravému vchodu. Čeká tam na vás vyješená vaše partnerka. Prosím, Františku, přijďte, ať víme, že jste v pořádku. Děkujeme. Ne, to bylo vážně, já jsem vám říkal. Vy až budete hledat po kempu zase ty svoje jako parťáky, tak to se smějte, jak chcete. A nebo si to zkusíme všichni. Franto! Franto Raštico ze Zlechova! No tak radši půjdem dál teda. Kde je Franta? Franto, kde jsi? Frantiku! Frantiku! Počkej, ale
Ta paní Jakob byla teda jako daleko starší, to je zhoda jmén. To nebyla tvoje paní, jo? Upřímně se mě trochu teda odlehlo, jako. Čověče. No nic, ale jsme svobodná země, tak. No tak proč by potom jako v období svobody nemohl tančit za Uhersko-Brodsko Chainy Queen? Mám napsáno Kunovice lomeno Vlčnov. No teda je z jízdu králu a nemyslete si, ono i ta jízda králu je teda drsná, jo? Protože třeba se tam letos stal příběh, kdy jedna šavla rozervala Chainymu prst a druhý vyvolávač do druhé šavle stoupl. A Chainy, prosím tě, pojď sem. Chainy má napsáno tady, to psal dopoledne Martin Rezek, že má 197 cm i s botama. A teď vám chci ukázat, protože já mám jako bez botů, já nevím, 194, vojenskou jsem měl 198. Co se musí stát, abyste se s verbířem stali moderátorem verbířské soutěže? Chainy, pojď sem, už tam nevykládej, prosím tě. Chainy, halo, my jsme pořád tady. Děkujeme. Tak Chainy, prosím tě, jo. Kdyby jsi se jako podíval tak jako z boku a zkusil nám ukázat, kolik máš místa pod tou košilí. Tak, takže podívej se, jo, tvých 99 kilo, jo, když při té výšce přibereš na krásných 105 a tu košilu takto zaplníš, tak nejenom, že můžeš začít mluvit, ale už ani nebudeš moci tančit. Chainy Queen, neboj, kope. Šabla ocelová, bílý kabát očervená, leží šaj, hej, můj Bože, už mu nikdo nepomůže, ani zábla nevědá. Thank you.
Freddie Quinn. Soutěžící číslo 12, Robin Feldwebel ze Starého Města. Škoda, že Doliňáci mají jenom mikiny a nemají potištěné spodní prádlo. Bylo by to zajímavější. Opět zdravíme Donoje a věříme, že se stále díváte. Písnička Husár jsem a husár budu. Je to přilehavé, protože Robin je vojákem z povolání, sloučí v táboře. Přátelé, znáte jeho otce Erika. To byl bigoš, taky na vojně. A já jsem si říkal, jestli to náhodou nefunguje stejně, tak se ptám jako Robina, jak to je. Přátelé, nerozumím tomu, když se říká na Slovácku, že sova kanárka neulehne. Eriku, nech si udělat testy, protože on nemá žádný trest kázeňský. Jako své volné opuštění posádky se nekoná. Ranní dýchačka na buzeráku se nekoná. Takže buď to podle teorie mých dětí, my máme doma teorii, totiž všechno, co je dobrého, je po mé ženě, to jsou ty správné geny, všechno, co je špatné, je po mně, to jsou degeny. Takže máte to stejně, takže buď je Robi opravdu tak hodný pojitce, anebo není tvůj, jako. Uvidíš. Římské pravo říká, matka je vždycky jistá. Mhm. No, takže jediná šance je, že Robi zaverbuje, jinak seš kamaráde v čoudu. Feldwebelova rodina opět na scéně. Husár jsem já, husár budu. Čiže mára hoja sa pod kovienky a kovára duša má. Zřejmě dobrý oddíl. Eričku, je tvůj, když se na něho podívej.
A on teda slouží v táboře, já mám s tam krásnou historku, zase propálím a ztratím dalšího kamaráda. Představte si, že my jsme tam šli před těma kasárnama Jana Žižky. Martin Peprník, jo? Tak ten normálně měl na sobě korálky, jo, po tou uniformu. A ty ho tam načapal nějaký fakt strašný zupak, nějaký gumák, hrozně ho tam sjel. A teď mi Jakob, mu napsal, Jakob, že má v tom domovském svém jako útvaru vykonat trest, jo. A ten Martino má doteďka má skovanou tu vojenskou knížku a nikomu neukázal, jo. Dokonce se tak bál, že na vojenské zprávě si nechal vystavit opis. Korálky, co? 2 roky natvrdo! Tak, Pavel Vařacha z Lipova. Ročník 1986, prečo si sa vydávala Ančička? Je zajímavé, že on má úplně nové kalhoty, taky už se slyšeli v dopoledním kole, ale já jsem se ptal, jak jeho žena reagovala, jako mě, kdybych řekl doma, že si nechám ušit kalhoty na tancování, a říká, a na co, si normální? A jeho žena ne, ona ho podporuje, ona ho trénuje, on to s ním rozebírá, a říkám, a co má jako za připomínky? Ona říká, hlavně se nesmíš klébit. Takže má jenom taktiku a strategii. A nejkrásnější historky píše sám život, já jsem dopoledne, když jsem si šel vyzvedávat tady ten modrotisk, tak byl svědkem geniální scény, kdy jedna taková asi máma školila svoje dcery v prodeji langošů a říkala, to děvčata, musíte se nabízat. Ale ne tak, to je moc. Musíš se nabízat, tak jako, že to prodá, že je to dobré, že to je originální receptura, musíš všichni lidi trochu jako, musíš jim to prostě prodat, jo? A ta dcera říká, mami, ale však máme každý druhý spálený. Ona říká, to nevadí, to musíš dát tak tým jako spáleným důle, anebo tým papírem, tak aby ten člověk neviděl a hodně to potom, z jaký dáš tím kečupem, a je to v pořádku. A ještě ta druhá taky, jako byla v opozici, říká, ty a co, když se to někomu nebude líbit? Ona říká, tož to jedno, tož to sa víc nahneš, oni budou spokojení aj tak, neboj sa. Takže ve chvíli, kdy se Pavel Vařecha začne více šklébit nebo se na vás tak nahýbat, tak víte, že se stalo něco, co se stát ti nemělo. Lipov a Pavel Vařecha. Prečo si sa vydávala Ančička, keď si bola pre velice mladúčka? A ja sem sa vydávala pre tebia, že z mne nedal vedne v noci pokoja. A ja sem sa vydávala pre tebia, že z mne nedal vedne v noci pokoja. Hey! Nevěděla, co je zle. Kdo si koho zamiluje, nech vezme. Kdo si koho zamiluje, může vzat. Leda by mu milý pámu nechcel dát. Kdo si koho zamiluje, může vzat. Leda by mu milý pámu nechcel dát. A zůstav muziko! Vařecha, ostrý jak britva.
Vždycky je krásné, když můžete vidět různé styly, a to se stane teď, protože přichází věrbíř, který tančí Uherskohradisko, ale hlavně ten jeho taneční výraz je naprosto jiný ve srovnání s Pavlem Vařechou. Patrik Matušina. Cifráci už vytahují. Patrik, Paťas je nejlepší. Cifra. Patrik verbuje jak nic, je to cifrák z Mařatic. Patrik je prototypem člověka, ze kterého v přípravách nedostanete vůbec nic a nemá na sobě žádný kaz, žádnou vadu. Já si myslím, že v životě neřekl sprosté slovo, ač pracuje jako stavby vedoucí. Zdenku, řekl jsi někdy sprosté slovo? Ty jako kantor? Jednou, no v pořádku. Musí tě pohodím na konferenci. Takže Patrik, já jediné, co můžu říct, tak třikrát už vyhrál regionální kolo. Už je ženatý. Všecko jako potřebuje doma dodělat. Prosím vás, už mu dejte a jináků placku tady, jinak se ho nezbavíme. Joško Bazelov, čili si jako aj exponovaný, tož musíš tam trochu víc tlačit, víš, jako jo. Ale ne stranickou průkazku, musíš třeba demižo nebo klobásky, jako víš. Něco, co máte v kantýně. A furt v senátu máte takové ceny dobré? Vidíte to? Takže jestli se podařilo něco dovést, tak třeba jako víš, nebo jestli jsi žgrgli jenom po lidovecku, tak kamaráde, počkej, jo? Tak, můžeme už? Patriku, jo? Tak můžem, jdem na to. Proč vím já, tátíčku, nerád máte? Radši vím já, tátíčku, nerád máte, že vím já, láto jadu vyháňáte. Radši vím já, tátíčku, Patrik Matušina. Porota si teď dopíše své poznámky, odchází se poradit. A my tu máme jeden z vašich nejoblíbenějších přestávkových vstupů, a to jsou Děčtí verbíři. Vy to máte rádi, já trpím. Opět se bojím. Jak se kluci můžou dostat sem?
tak, že jsou vítězové těch svých kategorií v rámci dětského krumlovského léta. Zrovna tak zůstává i Jara Švach. Jara patří k těm, kteří se věnují dětským verbířům. To, že tady ti kluci potom tančí, je výsledek dlouholeté práce kantorů, kteří se jim věnují. Jsou to dlouhé a dlouhé hodiny v volném čase. A co je hezké, takže i vlastně některý z těch současných soutěžních verbířů jsou ti, kteří připravují děti na dětskou soutěž. Vždycky máme trochu smutek a říkáme si, kolik z těch kluků, kteří to zažijí, jako malí opravdu dožijí toho produktivního, plného soutěžního věku, ale ano, spousta z nich se potom do strážnice nedostane, ale to, co je hezké, že to, co se naučí jako děti, v nich zůstává a tančí to v tom svém přirozeném prostředí. A jedním z těch, které bude čekat vlastně ne příští, protože ještě budeme soutěžit, ale přes příští rok, ten přechod do té kategorie dospělácké je Šimon Janků. Který je z Uherského Hradiště Sadů, jak hrdě on říká, z Derfle. A já mám k Šimonovi vlastně vztah nebo takovou historku. Podívejte, my když jsme se přesouvali po tom, co vás začalo chodit víc a víc ze zahrady sem na tento stadion, tak co si budeme říkat, ono už to není taková legrace, stoupnout si před takovou masu lidí, když se sami, když vlastně ten divák vás má hodnotit, když vás ještě hodnotí porota, není to úplně jednoduché. A v roku 2018 přišel asi takový malý chlapeček a vy jste tehdy strašně bouřili. A ti kluci, tak jak tam stáli, tak byli takový celý jako sepnutí a takový bojácní. A já říkám jenom jako té mamince, říkám, zvládne to, půjde tam. A maminka na mě hleděla, nevěděla, co má říct. A Šimon přišel a říká, o to se nestarej, strýcu, já to zvládnu. Tak nám cvakali zuby strachem, já bych měl říct něco jiného, ale to je takový sprostý, že když si tady teď, jako co mě cvakalo. Ale ty jsi to tehdy dala, bylo to hezké. A já se teď zeptám jenom jednu jedinou otázku. Když jsi tam stál tehdy, nebo stojíš teď, zkus zprostředkovat a říct lidem, co člověk cítí. Tak trošku se mi klepou kolena teda, trošičku jenom, ale je to radost hlavně být tady před tolika lidma. A prosím tě, fandí ti třeba spolužáci v tom, vidí tě nebo podívá se někdo na televizi a řekne, to je můj kamarád, nebo naopak jako nějaký výsměch, jak to u vás probíhá v tom tvém kolektivu? No tak většina mojí třídy teda neví, jakože že neví. Se tomu věnuju, no, ne, tak jako jim je to jedno vlastně, no, tak nějak. A holky, těm je to taky jedno? Jak kterým? Tak já tě pustím verbovat a řeknu ti svůj osobní přístup k tomu, o kom si myslím, že je vítěz verbířské soutěže, když jsme u těch holek. Já si myslím, že musí přijít ten, který tak zaspívá a zaverbuje, že vás všechny pošle úplně někam do nebes. Všechny holky chtějí, aby je postískal a všichni chlapi mu závidí. A pokud se nikdo takový nenajde, tak nastupují jenom nějaká pravidla a vrásky porotců. Tak teď zkus udělat to, že zaspíváš a zaverbuješ tak, že ne, že neví, ale že všechny holky tě budou chtít. Šimon Janků! Dočkajte ví novomeští pánové, co vám baví. Oh,
našel od svej milej, už byl deň. Vyhledali tam tři babi z okna ven. Oni za ňa zpýtávali, kde som bol. A ja sem im odpovedet nemohol. Mám děti v předpubertálním věku, o to víc jako hodnotím, když ten kluk, když slyšíte, že v tom hlásku už to začíná hrát, že už to začíná mutovat, vlastně, že to dá. A jak my se stydíme za každou prkotinu a podívejte, jak ti kluci tady vyšvihnou a vůbec se nic, o nic nestarají. Jeho kamarád, který je s ním ve stejném kolektivu, který vede Erik Feldwabel, je 12-letý, pozor, od středy už 13-letý Martin Valenta z Modré u Velehradu. Hraje v cymbálce, chodí do Dolinečky. Erik o něm řekl, že je to drzý čert. Takže když jsem řekl, že předchozí verbíř má verbovat tak, aby ho všechny holky milovali, nevím teda techniku, jak to dá dolů a nechtěl bych to Jarovi Reichmanovi zlomit, protože on běhá opravdu rychle, kdyby se to přišli snížit. Jo, už jdou kluci. Tak ukazoval, když jsem říkal, jako aby zatančil všechny holky, tak ty jsi ukazoval takový jako šmídlání pod krkem, že to ne teda, že tomu nedáš jako borcovi, jo. A tam zase jedna historka, která se nám nabídla sama, je tady, když byla zkouška, protože ty byli zpívat, prečo jste ma zverbovali v nedělu. A jak vidíte ty své vzory, a každý z nás má nějaký fígl, a vzpomínáte si na Erika Feldwabla, on vždycky začne tak, že to má nějak, a teď tam přijal tu barvu, takže v jeho podání to bývá něco takové jako, prečo jste ma zverbovali v nedělu? U prvních slov nevíme a pak jde rázová vlna vždycky od Feldwabla. A tak jsem říkal, jestli jako máš ten samý figl. On říká, jo, ale burčáci to zatrhli, že to ne. Že to může jenom strýc. Jako nedej se. Jako já něco řeknu, podívej. To, co tady vypustíš, to už se nedá vrátit. Takže jestli to tam dáš, tam klidně dej. Jo? O to bude větší sranda, když potom tady jako Franta Ilík vyvalí oči a řekne, co to tam je? To v těch notách nemám. Takže klidně to tam jako mrskni. Marti, jsi připravený dát tam tu barvu? Jo. Jo! Dámy a pánové, Martin Valenta. Prečo jste ma zverbovali v nedělu? Prečo jste to nenechali na středu? A já budu mrcha voják, je to chodím po dědině, jak ten tak. Já budu mrcha voják, je to tak. Já si chodím po dědině, jak ten tak.
jste to nenechali na středu. A já musím za tatíčkem co týden a za svoju galánečku každý den. A já musím za tatíčkem co týden a za svoju galánečku každý den. Martin Valenta. A protože opět přichází cymbalová muzika Olina, která ráda hraje na všech svatbách, pohřbech. Autonehody. Vystupuje pravidelně v léčebně při návštěvách svého primáče. Tak víte, že přijde někdo z Podluží. Ondřej Novák, 9letý z Olhovce. Můj oblíbený to fotbalový profesionální expert z minulého roku. Písnička Keca dívča vydávalo. Ondry, prosím tě, máš nějaké rituály třeba, máš nějaký talismany, abys byl potom úspěšný v soutěži? Ano. Máš? Jo, památku od dědy a ještě křížek od mamky. Aha, tak máš křížek, tak jsi věřící člověk. Ano. A aj se třeba pomodlíš, než na scénu? Ano, jo? Pomodlím. A pomůže to? Tak nikdy ne, nikdy jo. Tak musíš přitlačit, víš, Tomáš, jak když se díváš v té modlení na předpověď počasí. Já mám minimálně 3 a vždycky si vyberu tu, která mě vyhovuje. Jo. Tak ty si musíš vybrat toho svatého, který je jako dobrý, víš? Tak třeba když potřebuješ jako tak verbovat, až by ti za patama hořilo, tak je svatý Florián. Jo? No. Jo. A když se ti něco nepovede, tak už stačí jenom Ježišmarja, zalomíš ruky. No. Neboj. Já jsem dokonce jednou ministroval. Tak já ti to pak vysvětlím v zákulisí, jak se to má dělat, jo? Jo, perfektní, tak. Přátelé, vždycky, když se na něčem domluvíme, řekneme úplně něco jiného, jo? Prostě rozhovory s dětmi a točit ze zvířátky je radost! Ondra Novák! Starou manku
Ondřej Novák. Hlohovec. Viděli jste, máme tu dva vynikající věrbíře z Hlohovce, tak se mi chce říct, že na Slovensku Hlohovec, Slováková farma je původ všech Slováků, tam se všichni narodili. V Hlohovci se zase rodí všichni dobří věrbíři. A pojďme zase na Podluží. Marek Salaj, ročník 2001, Chorvatská Nová Ves. Proč sem ptáček pěkně zpívá vítěz regionálního kola Podluží. Ovšem, Podluží, přátelé, Podluží, tam to znáte, tam je to všechno krásné, lidi pracovití, dělní, tam i ten kostel funguje. Já mám teda několikrát během přenosu zdravit pro televizi Noe, tak chci říct, jako, že je zapsána v Bibli taková méně známá historie, kdy Ježíš v pátek večer chce jít jako ven a Panna Maria mu říká, milý synu, neže budeš zase s klukama venku. Víš, jak to posledně dopadlo? 3 dny jsi byl úplně mrtvý. A podívejte, Marek Salaj, tak my jsme zvykli na ten pořádek, ti dělní lidi, on teda pracovitý je, ale on je strašně nepořádný, ale strašně, strašně. Až tak, že už musel zvolit útěk z mama hotelu. Ovšem zase tak, jak si jenom napůl. On odešel do Velkých Bílovic. Pozor! On bude bydlet ve Velkých Bílovicích. To znamená, že se slzem v oku možná odloží červené kalhoty a vytáhne žluťáky. Nikdy! Co nikdy? On si vybere, co chce. S jeho právní zástupce nejsi, tak čuč! Ale zase si odstěhoval jenom tak na půl, protože přátelé, pozor, on si nakoupil do bytu nové spotřebiče. Jak to probíhá? Každý den volá mamince, jak se používá myčka, pračka. Takže vzhledem k tomu, že to neumí, tak se možná můžeme těšit, až tam bude mít výše jako ty červené a ty žluté, bude cítit pořád ty svoje kořeny a vědět, že už je na Hanáckém Slovácku, tak třeba se mu to tak zepere, že tu budeme mít nový oranžový region. Oranjes, Nizozemci. Jak ten ptáček pěkně zpívá hore nad oblaky. Odvedli mě za vojáčka a jí to na 2 roky. 2 roky je doba dlouhá, právě až hrůza, jak mě bude pěkně svěčat, tábo Janeská.
Marek Salaj. Jsou před námi poslední tři verbíři. Štěpán Hadač, strážnice, ročník 98. Vítěz regionálního kola strážnického, píseň Až já na tu vojnu půjdu. Učitel tělesné výchovy. Vzpomínám s láskou na jednoho ze svých kamarádů, který říká, kdo neumí učí, kdo neumí učit, učí tělocvik. Má státnice z Kotrmelce. A on vypadá, ten Štěpán, takový Hadač. Říkám, prosím tě, Hadač, takové jméno, víš, to by se mohl udělat. Nehádáte se doma? On říká, máme doma Itálii, je to krásné. Tak říkám, tak nám něco dej, něco nám dej. A přátelé, pozor, pokud čtete kriminálky, znáte ty statistiky, tak víte, kde je největší počet těch domácích zabíjaček. V kuchyni. A tam oni se dokážou hádat. Já říkám, jak to u vás jako probíhá? On říká, no, říkám, miláčku, pojďme si něco uvařit. A říká, dobře, tak si něco uvaříme. A teď jako tam stojí a já jí říkám, a nemáš to nahoru na tlusto? A říká, nemiláčku. Dobře, a nemáš to nahoru moc osileté? Nemiláčku. A bude to dobré. Vypadni, kreténe! Takže uvidíte, jak tu energii, kdy to jsou takový ty typy, který rychle zblknou a zase se rychle stiší, jakým způsobem ji ukočíruje teď v písničce Až já na tu vojnu půjdu. Štěpán Hadač! Až já na tu vojnu půjdu, kde jsem vyrál svou mamíčku, a jo starého tatíčka, co mě sedlal koníčka, a jo starého tatíčka, podpora strážnickému verbíři. A teď skočíme opět na Hanácké Slovácko do Velkých Bílovic. Adam Šurín.
kterého jste vy zvolili jako nejlepšího verbíře základního kola. Je to vítěz ankety diváka. Já jsem se ptal, protože mám takový hrozně skromný kluk, jako vinaři, traktor mají, 4,5 tisíce hlav, takový kluk jako pracovitý, nic vlastně o něm moc jako nevíte. Já mu říkám, tak jsi tak skromný, co vlastně dostaneš za tu anketu diváka? On říká, no jenom diplom a já jsem rád, já s to mám dobrý pocit. Jsem říkal, kdybys mohl mít nějakou cenu, no on nic z něho nevypadlo. Tak jsem si vzpomněl, když nás pořadatelé pustili k tomu, aby jsme předělali dramaturgii ve Vlčnově u verbířů, tak tam taky do té doby byl jenom nějaký diplom a já nevím co, nějaký vyšívaný kapesník nebo nevím co. Tak od té doby my jsme vymysleli, že jo, tady s Peťou Vozárem to, že verbíř publika na Uhersko-Brodsku získává volnou vstupenku na koupaliště s 5 nejpěknějšíma babama z Vlčnova. To jsou ceny, ne furt ty malované taléřky. Jdeme na to. Když na vojenu verbovali 100 talarů se libovali. 100 talarů celý mundu. A ty synku koňák šíl. Adam Šurín. Ani to nebolelo a jsme u posledního soutěžícího. 18. je totiž Daniel Kraus z Prahy. Ale vy ho samozřejmě znáte ze Šachvíc, Hanýse, kde dlouhé roky tančil. Někteří možná z vás, kteří chodíte na pánskou burlesku, nebo některé, tak ho znáte z varieté. Koktejl. Ano, jedna. Ale musí to teda být zážitek podle toho, jak jste volala. Tak máte šanci, protože Daniel měl včera narozeniny. Narozeniny.
Tomu se na Slovácku říká, jede po něm jak po uzeným. A Daniel teda kromě toho, že tady tančí, tak vy možná znáte, protože dělá úžasné doplňky taky folklorní a jedním z těch, který daroval pro vítěze některých cen, má tady stánek a ten stánek je důležitý pro vás, protože včera, kdy měl ty narozeniny, tak je neslavil, možná teda s tou slečnou, nebo paní, budeme radši říkat slečna. To byla maminka? Nevím, teta, nebo já nevím, jak se tomu teď krycí jméno říká. Já vůbec totiž nevím, co ona volá, ona pořád volá ta paní, já nevím, jak ji mám zastavit už. Tak Dan, prosím, chtěl říct, jako, že bude ty narozeniny slavit až dneska a jako správný varietní umělec nikdy není ve stanu sám. Daniel Kraus. U Prešpůrka, u Dunaja, málo pana, na sáleňa. Ta mámí jiná hlavě v kapelu dřevu pomána. Mána vidí, urmovaná, od samého. Po půlnoci vyšla jasná hvězdička. Přišla za mnou do kasárně ta zlatá frajárečka. Přišla za mnou do kasárně, stála u mě u postele. Stávej, stávej, Daniel Kraus. A vy pozorní jste si všimli, že přišla třetí muzika tohoto finále, což je cymbalová muzika Šmitec s primášem Markem Trávničkem. A protože bude... A protože bude teď finální porada a bude ring volný, tak vy to odehrajete, to je vždycky ta největší divočina, tak já tu mám jenom prosím několik pár sdělení. To jedno z nich bych opravdu chtěl, aby se slyšeli, kdy je tu stánek na zápis pro dárce kostní dřeně. Je naproti stadionu zámkem nebo před ním u té stravovací zóny. Já musím říct, že jsem to nestihl a
doteďka mě to mrzí, už věkem to nesplňuju. Ale pokud jste vy tady jako mladí, prosím, běžte tam a běžte se zapsat. Vás to nebolí a pro druhého to znamená život. Fakt běžte, prosím. A když se podívám na to věkové osazenstvo, jak tady sedíme, kdyby šel jenom každý třetí z vás, tak možná najdeme vhodného dárce, protože velmi, velmi akutně teď hledáme dárce pro Matěje Křišku, sedmiletýho kluka z Brumova Bylnice. Bohužel nemáme vhodného dárce ani v rámci rodiny, ani té blízké, ani té širší a potřebujeme to rychle. Tak až půjdete teď, tak se tam stavte, zapište se a uvidíme. Tak pro Matýska, prosím. Z povinných a milých oznamů, prosím, děkujeme hlavnímu mediálnímu partnerovi Mezinárodního folklorního festivalu Strážnice a folklorního festivalu Dětská Strážnice 2023, Česká televize. Další mediální partneři Český rozhlas Brno, Televize Noe a Rádio Proglas. Nejenom, že nás vysíláte v televizi, ale také na YouTube nebo jiných internetových kanálech a zdravíme tím pádem do celého světa. Dále děkujeme podporovatelům soutěže Vinařství VM Zborovský z Velkých Pavlovic za víno pro soutěžící, společnosti Lora Control z Brna za technickou podporu elektronického hlasování pořadí tanečníků a za digitalizaci ankety diváků, Danielovi Krauzovi, Daniel Folkor za to, že dodala ceny a také Arimě Strážnice za to, že nám dodala tyto doplňky, aby jsme připomněli UNESCO a zápis motrotisku do UNESCO, ale také vytvořila speciální vzor, který bude něco jako Stanley Cup s originálním certifikátem a ten obdrží jenom a jenom vítěz. A ten poslední oznam je ten, že ring volný, prosím, dejme Zdeňovi Šimečkovi. Zdeňa Šimeček před 20 rokema zemřel, poradce, jestli si ho vzpomínáte, tak to byl chlap, který měřil, nevím, necelých 160 cm. Ale když se postavil majitel Velkého hlasu a rozpřel ty ruky a vždycky zpíval tak, že měl ty špičky našponované, tak to bylo úžasné. A ten jeho verbuňk, jeden z těch X, kterým tak oslňoval publikum, byl u muziky Svojá chlap. Mari, prosím tě, dejte to, vzpomeňte na Zdeňu, všichni ho znáte, pojďte tančit, začíná ring volný, u muziky Svojá chlap!
hezké sobotní odpoledne vám všem. Sledujete Ring Volný. Porota se nám odebrala do zákulisí se radit, kdo z těch borců 18 bohatýrů bude letos vítěz soutěže nejlepšího tanečníka slováckého Verbuňku. A bývá takovou tradicí, že televize Noé, abyste se nemuseli dívat pořád jenom na Verbuňk, vyplňuje tento čas zajímavými hosty. A nejinak tomu bude i letos. Ale máme pro vás zajímavost. Představíme vám zároveň hosty a zároveň jejich programy, které můžete na televizi Noé sledovat, ať už přímo nebo ze záznamu. A tím prvním hostem a prvním programem, který už jste dneska mohli vidět, ale můžete ho najít v archivu televizi Noé, jsou zpěváčci a žijí v písni z domova. Komponovaný hudební pořad písní z Čech, Moravy a Slezska v podání dětských solistů a autorem je pan hudebník, skladatel, muzikolog, redaktor, ředitel festivalu Muzika Pura, cymbalista, umělecký šéf ensemble Flair, velká folklorní osobnost Jan Rokita. Ahoj Janku. Ahoj Davide. Řekl jsem toho víc, než čekal, že? Řekl jsi to úplně krásně a jsem velký přesně 177 cm. Dobře, mám o 5 cm víc, tak si to můžu dovolit. Jene, prosím tě, otázky jsou velmi jednoduché. Pořad zpěváčci je o malých zpěváčcích. Jak jsou jednotliví solisti vybíráni vůbec do toho tvého pořadu? Je nějaká soutěž předtím? Ano, ten pořad je v podstatě nepřímo spojen se soutěží, která se jmenuje Děti a píseň zpěváček. A ta probíhá každoročně, začíná od regionálních kol, pokračuje až po kola zemská a nakonec je kolo celostátní, ve kterém soutěží ti, kterým se podařilo tady do toho celostátního kola se prospívat. To je jedna možnost výběru nebo jedna taková selekce. A ta druhá je zkušenost odborných poradců, kteří na tom pořadu participují, což je v posledních letech, tedy za Čechy je to Zdeněk Vejvoda, za Moravské Slovácko je to Magdalena Mučková a za severovýchodní Moravu a Slezsko plním tuto funkci já. Takže my se vždycky poradíme a někdy ten verdikt té poroty trošičku upravíme a uděláme takový, řekl bych, smysluplný nebolestný kompromis. Kolik bylo letos vybráno zpěváčků, z jakých oblastí a kdo je vlastně doprovázel, protože to je taky zajímavá záležitost. Tento rok jsme se v tom trojúhelníkovém kolečku prostřídali tak, že vyšla teda řada na mě, já jsem byl autor a zvolil jsem 3 doprovodná tělesa, což byly za Čechy, to byla malá muzika orchestru lidových nástrojů Plzeňského kraje, OLMPK, ono se to vyslovuje takhle jednodušej. Mistr Skratek. Ano, přesně tak. Za Moravské Slovácko hrála cymbalová muzika Dana, již zmíněné Magdy Mučkové, a zpěváčky ze severovýchodu Moravy a Slezska doprovázel můj ensemble Flair. Já se přiznám, že soutěž jako taková u dětí moc nemám rád. Mě je vždycky líto těch dětí, které prohrají a tak. Takže kromě soutěživosti těch dětí má ta soutěž samotná nějaké další poslání, ve které to cítíš. Určitě narážíme asi na stejný problém, že jsi stejného typu jak já, že je ti líto těch dětí, které prostě je to tak. Se snaží, ale neuspěl. A já se ti přiznám, že v době, kdy jsem ještě porodcoval, tak jsem velmi tlačil na to, aby nešlo o absolutního vítěze, o 1, 2, 3, případně jakákoliv jiná medaile, si myslím, že není správně, ale spíš, abychom dali nějaký respons těm zpěváčkům, na čem můžou zapracovat a spíš jim říct, toto cítíme na zlaté pásmo, toto zhruba na stříbrné pásmo, toto na bronzové pásmo. Ta pásma fungují daleko lépe, než když někoho vyhlásíme absolutním vítězem a tomu zbytku řekneme, vyběžte domů. Ta soutěž by měla být vlídná, zcela určitě. Souhlasím, děkuji moc za tvá vlídná a vyčerpávající slova, dámy a pánové. Jan Rokita, autor pořadu Zpěváčci, které si můžete dohledat v archivu televize Noé. A my máme pro vás malou ucházku. Popolu chodzila Magdalena Virgzoň, doufám, že to čtu správně. Věřgoň. A cymbálová muzika Tolar. Jinak záznam z vystoupení zpěváčků z minulého roku ze Strážnice 2022. Díky, Jene. Děkuji pěkně za pozvání. Po polu chodziła, tak sobie mówiła.
narodziła, wesnym se a wieża niebytym robiła, a wieża se wzi narobić nie musiała, innym a wieżowi ważonkę ważyła. Oj, dyna, dyna, oj, dyna, dyna, oj, dyna, dyna, dyn. Podziwejcie ludzie moi ukochani, jak je u Habierza piękne pomieszkanie, ściany malowane, łóżka z kiemasami, a z czadło na ścianie między obrazami. Kanarek na ścianie, piesek na kanapie, a kocur na stole śmietunkę se chlapie. Oj, dyna, dyna, oj, dyna, dyna, oj, dyna, dyna, dyn. A jedeme dál, to byli zpěváčci. Samozřejmě Mezinárodní folklorní festival, už v tom slovu mezinárodní, je ten punc, který je důležitý pro zahraniční soubory, které jsou neodmyslitelnou součástí Strážnice. Vždyť návštěvníci se těší právě na tento program. Kdo přijede, odkud přijede, jací budou, z kterých kontinentů. Letos tomu nebude jinak. Zahraniční soubory se představí v programu Z krajin za obzorem. Jehož autorkou je etnografka působící ve Slováckém muzeu v Uherském Hradišti, vedoucí dětského folkloru souboru Hradišťánek, bývalá tanečnice Hradišťanů a choreografka Gabriela Směřičková. Ahoj, Gabčo. Ahoj. Já si myslím, že sama se těšíš na dnešní přímý přenos, který bude. V kolik hodin bude? Bude o 10:30 večer. Bude to program, v kterém vystoupí 5 zahraničních souborů ze 3 kontinentů. Evropské 3 soubory, holandská Paloina z Amsterdamu, potom maďarský Tisavirák z městečka Desk na jihu Maďarska a samozřejmě nesmí chybět Slováci, soubor Ekonom z Bratislavy a z těch zahraničních nebo mimo evropských je to americký soubor z města Provo z Utahu. Je to studentský soubor, který vystupuje na všech světadílech, takže jsou výborní. A poslední jsou to Jihokorejci z městečka Daegu, Dalmo Bukchum se jmenují. Jak pestrý a náročný je program pro ty zahraniční soubory, protože já vím, že oni celý týden mají nabitý, že kromě Strážnice zvládnou i spoustu dalších měst, mám pocit, že byli v Uherském Brodě, v Luhačovicích. Jak je to s tebou? Kolikrát ty je vlastně využiješ v rámci určitě festivalu? Určitě soubory mají těch vystoupení opravdu hodně, už od čtvrtka vlastně vystupovali ve výchovném koncertu, který jsme měli tady pro místní školy, takže už od čtvrtka mají v podstatě 2 vystoupení denně, pátek hlavní vystoupení večerní i sobotní večerní a kromě toho spousta jiných povinností a programů a průvodu, takže mají toho opravdu hodně. Jasně. Kdybys ty sama za sebe osobně, já vím, že je to velice těžké a přijde těžká otázka, si měla vybrat jeden z těch souborů, který bys řekla, milí diváci, zajděte sem určitě a dívejte se hlavně na, který by to byl soubor. Tak určitě bych neřekla jeden, protože opravdu všech 5 je kvalitních, opravdu výborných souborů, ale spíš bych zmínila takovou zajímavost, protože letos máme soubor z Holandska, v kterém tančí tanečník, který současně tančí také v Ekonomu na Slovensku a tančí v Ondráši v Brně. A jeho maminka vede právě tady ten holandský soubor, takže bylo to úplně skvělá ta spolupráce mezi těmi soubory, kteří se dokonce družili v rámci všech těch povinností strážnických a vzniklo z toho takové jakože společné některé vystoupení, takže právě Viktor Peters, který je tady tímhle tanečníkem skvělým, tak dovedl tady ty soubory skloubit dohromady a vzniklo z toho takové jako celkem zajímavý program. Pikantní otázečka na závěr. Teď to přijde. Gabina využívá ve svém programu i videí a já vím, že s tím byly obrovské problémy dostat v této moderní době, kdy každý něco natáčí z těch souborů videa. Napřed poslali tak
pak ve špatném rozlišení. Tak co, podařilo se nakonec získat videa od všech? Jo, podařilo se, ale ty, které poslali, tak opravdu nepoužijeme a poslední úplně v reálu jsme dotočili dneska ráno, ale určitě budou a v pohodě dnes večer pustíme. Tím pádem adrenalinová pozvánka pro vás dnes večer 22:30 z Krajin za obzorem, přímý přenos na Noé Plus. Gabčo, moc krát děkuji. Já děkuji. A pro vás je tady ukázka Compania Mexicana de Danza Folklorica Mexico, úryvek z tance Kalisco ze západního Mexika, Mezinárodní folklorní festival Strážnice 2018. Děkuji moc. Díky. Que el que no cante y baile se va a ir al infierno. Como yo sé de profundo, suelo ver la realidad. Yo dar vueltas a este mundo y muy triste a la humanidad. Sufre, pide y llora porque está perdido. No sabe de dónde viene, quién es y a dónde va. Marmolejo, barra, Sevilla, le dijeron al buen Dios. Vamos a hacer un mariachi del cual saldrán más de dos. Verles tristes, yo quiero verles alegres. No quiero verles sufriendo contentos, yo quiero verles. Yo no quiero que me pidan porque todo les he dado. Quiero que canten y bailen porque así estoy a su lado. Pedir no es bueno, dar sí. Yo quiero que cante y baile todo aquel que crea en mí. La música viene del cielo y la canción viene del hombre. La alegría nace del suelo. Y mariachi tiene por nombre. Milí diváku, moje velká omluva za to, že jsem vás teď mystifikoval s přímým přenosem zahraničního souboru. On už totiž byl včera, takže ho dohledáte v archivu televize Noé. Ale omlouvám se, trávíme tady spoustu času a už opravdu nevím vlastně ani, který je den. Ten festival je dlouhý a dlouhý ještě bude. Každopádně v neděli odpoledne na vás čeká tradiční slavnostní program a gala program na zakončení festivalu, který se jmenuje To nejlepší nakonec. A tady opravdu ho uvidíte v přímém přenosu od 15:30 hodin. Nejenže se představí soubory a muziky, ale udělují se i festivalová ocenění, což jsou hlavní ceny a laureáti. Pozvání přijala paní Ilona Vojancová, předsedkyně hodnotící komise Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici, zároveň vedoucí oddělení odborné činnosti Muzea v přírodě Vysočina. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, kdo je vlastně hodnotící komise? Spousta lidí ani neví, přijede na festival, najednou se v neděli udělují ceny. Kdo to hodnotí? To je pro některé velké překvapení. Já jsem ráda, že mohu z tohoto místa naši práci a hlavně členy hodnotící komise trochu představit. Hodnotící komisi na návrh programové rady jmenuje ředitel Národního ústavu lidové kultury. Členy jsou lidé, kteří pracují v programové radě a ten rok nejsou autory žádného pořadu a jsou doplněny o různé odborníky, kteří tady mohou svůj dát do služeb hodnocení pořadu festivalu, jak tedy Mezinárodního folklorního festivalu, tak Dětské strážnice. A co se tady posuzuje a na co se klade důraz? Hodnotící komise má vlastně dva úkoly. Jednak připravit návrhy řediteli Národního ústavu lidové kultury pro udělení ocenění, jednak tedy udělení titulu laureát, těch může být 5, a potom ceny festivalu, ty mohou být 2. A máme posuzovat v případě laureátů to, jakým způsobem
navržení kandidáti dokázali prezentovat tradiční lidovou kulturu v rámci daného programu festivalu a v případě ceny se mohou udělovat tedy toto ocenění jednotlivcům nebo souborům, kterým se podaří naplnit cíl a záměr daného programu. Chápu-li správně, přes den si rozdělíte práci hodnotící komise, vyrazíte na jednotlivá stanoviště, která tady jsou, obsáhnete všechny ty programy, které končí mnohdy po půlnoci. Kdy se sejdete a hodnotíte? Nějak mě to časově nevychází. Obsáhnout musíme. Myslím si, že členové komise jsou jediní návštěvníci festivalu, kteří skutečně vidí všechny programy. A také zase máme tu výhodu, že si uvědomujeme barvitost těch programů a prostředí a ty možnosti, které tady ve Strážnici jsou. K hodnocení se scházíme i hned po skončení posledního programu. To znamená v časných ranních hodinách. A jednáme tak dlouho, dokud neprobereme všechny programy a nedojdeme k nějakému závěru, protože komise kromě udělování cen a titulů má také za úkol vypracovat souborné hodnocení, které potom předkládáme při jednání programové rady na podzim. No já jsem, milí diváci, jenom zjistil od pana docenta Tilnera, který to na vás prásknul, že včera jste jednali do 14:30 do 3 hodiny do rána, je to tak? Je to tak, máte správné informace a to včera nebylo tolik programů, jako je dnes v sobotu. Tak nedokážu vůbec odhadovat, kdy skončíme, tedy zítra ráno, v neděli ráno a to nás čeká ještě nedělní soubor programu. Takže já vám držím palce, ať to vydržíte, protože to vypadá, že spíte tak 3-4 hodiny denně. Navíc budete mít asi hodně tu hlavu napěchovanou veškerýma informacema o celém festivalu. A budu držet pěsti, ať vyberete ty nejlepší, ať ohodnotíte laureáty, ty skvělé výkony, které se tady objevují a ať to vydržíte. Jak dlouho si potom budete brát dovolenou? V pondělí jdu do práce. Jdete do práce. Takže jak se říká, jdete si odpočinout do práce. Tak nějak, ale já musím říct, a vy to znáte, že festival ve Strážnici je taková droga a že spíš tou energii nabíjí, ale děkujem, budeme se snažit, abychom vybrali to nejlepší. Děkuji moc. Paní doktorka Ilona Vojancová, já děkuji moc. Předsedkyně hodnotící komise Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici. A pro vás úryvek souboru Haná z Velké Bystřice, úryvek z pásma Hosaři, který získalo cenu ředitele NULK za objevné, nápadité a nesentimentální přiblížení regionu Haná z pořadu. To nejlepší. Nakonec Strážnice 2022. Děkuji moc. Děkuji. Thank you.
Ten úsměv je sice pro vás, ale i pro paní režisérku, která mi tady špitá do ouška, abych se na vás usmíval. Každopádně, my pokračujeme dál v ringu volném. Jeviště máme pořád zaplněno diváky, protože porota se nám stále ještě radí. Ale já tu mám dalšího hosta, teď vybočím z té řady přímých přenosů a záznamů, protože tento program můžete vidět pouze dnes večer a naživo ve Strážnici. Pokud tedy máte čas, ještě sedněte do aut, na vlak, na autobus a přijďte, protože to bude stát za to. Rozhodně velmi zajímavým pořadem bude bezesporu pořad věnovaný stému výročí narození choreografky, pedagožky a dramaturgyně Libuše Hinkové. Stála při formování folklorního hnutí v poválečném období a zejména při vzniku prvního profesionálního tělesa v Československu, Československého státního souboru písní a tanců. Autorem pořadu je vedoucí taneční skupiny Vojenského uměleckého souboru Ondráž z Brna, choreograf, autor mnoha programů a historik Jan Kysučan. Ahoj Honzo. Ahoj Davide. My jako Hradišťáci si budeme určitě tykat. Ano, určitě. Honziku, prosím tě, vysvětli mě, jako Hradišťák, jak ses dostal k Čechům? Protože Libuše Hinková je vyloženě český program. Tak je to dáno i tím, že dlouho působím ve Vojenském uměleckém souboru Ondráž a přece jenom nějaká ta povědomí a návaznost tam určitě je na ten Československý státní soubor písně a tanců, který byl jako jediný profesionální soubor v té naší oblasti Česko-Moravsko-Slezské, ale hlavně to bylo kvůli tomu, že jsem studoval vlastně choreografii na Vysoké škole muzických umění v Bratislavě a dostal jsem úkol, abych zpracoval seminární práci na Československý státní soubor písní a tanců. Bylo to v období covidu a já jsem tenkrát pojal myšlenku, že bych právě udělal pořád paní Libuši Hinkové, protože jsem si říkal, a uplyne 100 let od jejího narození v roce 2023. Navrhl jsem tento program Strážnici, oni ho schválili a jsem rád, že dneska ho tady můžeme představit. Mohl bys nám trošku představit ten program, jakoby co tam uvidíme, pokud teda divák sem přijede, co všechno uvidí, co nás čeká, co nás nemine? Tak zejména asi to nejdůležitější, co tam bude, tak budou vlastně choreografie Libuše Hinkové, které do jisté míry z hlediska toho státního souboru nebyly na jevišti 35 let a my jsme je vlastně s Vojenským uměleckým souborem Ondráž rekonstruovali. A potom jsou to i choreografie plzeňského souboru Mladina, pro který Libuše Hinková stavila tyto choreografie v 80. letech a které mají čas od času v repertoáru, takže i plzeňský soubor Mladina tady bude vystupovat, takže to je asi to nejdůležitější. A druhá důležitá věc je, že to bude prolnuté celé vlastně projekcí, kde je využito jak mluvené slovo, tak nějaké vzpomínky bývalých členů státního souboru a hlavně právě dobové záznamy choreografii Libuše Hinkové z různých archivů. Takže to je určitě zajímavé. Určitě je zajímavá záležitost, že z filmy se dělá digitalizace, ale vy jste jako dva soubory, jako Mladina a Ondráž, dokázali digitalizovat 3D. Takže převedete ty choreografie, které si buď pamatovali, nebo byly zapsány, nebo byly někde na filmovém plátnu, tak jste je převedli do skutečné podoby. Chápu to správně? Ano, Mladina už to má díl v repertoáru, takže ti věděli, ještě členové si to pamatovali. Ondráž, ano, my jsme to dělali tak, že jsem našel od různých členů státního souboru staré záznamy a tyto záznamy jsme vlastně rekonstruovali, takže jsme to nacvičovali z těch videí jenom. Honziku, děkuju moc. My už musíme končit, protože porota se nám vrátila. Každopádně pikoška. V roce 1989 jsem dělal konkurs do státního souboru a dostal jsem se. Bohužel jsem se dostal i do Olomouce na fakultu, takže jsem skončil jako vysokoškolák. Každopádně, vy přijeďte do Strážnice, přijeďte se podívat dnes večer 22.30 Amfiteátr Zámek, Vivat Libuše Hinková, autor Jan Kysučan. Honziku, děkujem. Já taky děkuju. A my už se spěcháme podívat, kdo to letos vyhrál, toho nejlepšího tanečníka slováckého Vrbuňku. Tak se pojďte podívat společně s námi. Poprosíme Znělku Jary a za Znělky už vám sem přichází všichni verbíři, celá porota a samozřejmě také muziky. Jary, prosím, Znělku.
Dámy a pánové, děkujeme za to, jakou se tady dnes vytvořili atmosféru. Děkujeme vám moc. Děkujeme všem muzikám, jmenovitě cimbalové muzice Olina s primášem Viktorem Procházkou. Burčákům, jak mladým, tak burčákům, sále mladým a oběma primášům Františku Ilíkovi a Zdenku Staškovi. Taktéž děkujeme cimbalové muzice Šmitec s primášem Markem Trávničkem. Děkujeme technice, děkujeme všem partnerům a děkujeme také maminkám za to, že jste nažehlili a partnerkám kroje a všem těm, kteří připravili naše verbíře. Děkujeme oběma porotám. A Šepáne, teď je to na tobě. Dámy a pánové, Šepán Hubáčka jako předseda poroty přijde vyhlásit vítěze. Tak přeju pěkný podvečer. Jistě budete souhlasit, když řeknu, že jste tady viděli 18 vynikajících tanečníků. Kteří rozdali z duše to nejkrásnější, co v sobě nosí. Ale z těch 18 musela porota vybrat 5, které považuje za nejlepší. Takže přistupme k tomu. Na 5. místě se umístil Bořivoj Smaženka. Zřejmě dobrý ročník. Čtvrté místo porota uděluje Martinu Pelikánovi. Bukovanský kokrhel a démon Martin Pelikán. Třetí místo si svým výkonem dnes vytancoval Petr Polák. Petr Polák i přes velký handicap v podobě zraněného kotníku dosáhl na stupínek bronzový. Na druhé místo vystoupal Karel Vlašic. Karel Vlašic, ač pobledlý, jak dlouho nevycházel na slunce, dnes opravdu zazářil. Trošku hluk a za chvilku to přeletí. Poprosím muziko tuš. Vítězem
soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku v roce 2023 se právě stává Marek Salaj. Tak tedy Marek Salaj, který aktuálně okupuje také Velké Bílovice, se stává verbířským králem pro rok 2023. Tím posledním, co si budete moci vychutnat, je samozřejmě verbuňk vítěze. Proto se s vámi taky loučím já, Ladík Šimeček. Nashledanou, ahoj! Mějte se hezky! Muziko! Raz, dva, raz, dva. Thank you.
Thank you.